Otvírám svůj druhý speciální vlog, videovlog, který není u zeleného plátna, ale s pěkným pozadím. Před rokem jsme takhle seděli a vysílal jsem z Marbella. Ano, z Marbella, tak teď pokusím se mluvit. Zapomněl jsem si mikrofon, takže se snažím hulákat, abyste mě slyšeli. No a tato část bude teda z různých částí tady v okolí Pescary. Toto je teda konkrétně Ortona a hrad Aragonese a my můžeme jít na to. První film, který jsme viděli, je film Bratři, český film o bratřech Mašínech, Josefovi a Ctiradovi, z nichž, myslím, Josef ještě žije. Natočil to Tomáš Mašín, který je vzdáleným příbuzným toho rodu, není nějakým přímým a má to 68%. Je to vysloveně jenom to krátké období 51. roku, s nějakými flashbackami na jejich otce, odbojáře, ale vlastně jde o to, jak je vlastně komunisti postupně vytláčejí, zabaví jim byt v Praze, vyženou je prostě na nějaký ten jejich statek, který měli jako rodina a tam v zoufalých podmínkách vlastně žijou a pak začínají teda ty bratři, jejichž historie je všem známá, přepadávat postupně, pak začnou teda po nich jít a oni budou muset jít. To hlavní dílo, nebo to je vlastně teda ten jejich útěk přes v té době už východní Německo do Berlína, anebo teda až na začátek, kde teda potom se jim podaří dostat na americkou ambasádu. Všichni to známe, to zpracování je úplně běžné, 68%. Určitě já to doporučím, ať se každý na to podívá, aby se teda věděl, teda když taky detaily nějaké o té historii. A dalším filmem, který teda vám tady řeknu z náměstí v Chieti, je to náměstí Viktoria Emanuela II. Další film americký, Adam Driver hraje Ferrariho. Ferrari z roku 2023, 71%, se drží pěkně s Penelope Cruz, s manželkou, hraje tvůrce samozřejmě skvělých aut. Je to kolem roku 1957, kdy on už má nějakého 4letého syna ze Shailene Woodley, která hraje jeho milenku, s kterou má i dítě. Jeho dítě s Penelope Cruz s manželkou oficiálně vlastně zemřelo na nějakou tu spinální atrofii, ale stále s ní vlastně kvůli italské společnosti zůstává a tady platí krásný dům Shailene Woodwardové. Shailene Woodwardovou známe z dalších 3 filmů, které jsem já tady komentoval. Jsou to ty Roboti a pak The Catch the Killer, velice vynikající detektivka americká. Je to období, kdy vlastně musí i zvažovat prodej firmy. Nakonec teda se v tom filmu toho nedočkáme, ale z Wikipedie víme, že to nakonec teda prostě prodal a on tam zůstal teda už jenom jako tím technickým tvůrcem té firmy a tvořil až do své smrti někde do vysokého věku. Za mě určitě skvěle natočený film, fakt vypadá krásný, takový ten barevný, poctivý, není to takový nějaký ten rádoby digitál nebo něco, nebo používané filtry, prostě vypadá to pěkné italský období. Za mě teda rozhodně doporučení. V Chieti mají amfiteátr, je už částečně spravený, nicméně, když se vrátíme k filmům, film Bastarden, neboli Bastard, dánský s Madsen Mikkelsenem má 84%, skvělý historický film z roku 1755, kdy tady ten bývalý voják vyrazí do těch nehostinných částí Dánska, které nebyly nějakým způsobem vřesoviště, řekněme, nazveme to, vyrazil a král sliboval kde komu, že kdo zúrodní nebo dokáže nějakým způsobem prostě využít tu půdu, tak dostane titul. A on teda tak toužil po něm, že tam dorazil s nějakou partou, celý svůj vojenský důchod jako bývalý voják vlastně dal, co dostal na hromadu dal, aby tam teda vydržel ten první rok a začal zpracovat kousek
po kousku a začal tam sadit brambory, které byly tedy ne úplně novinkou, nicméně tam pro ten prostor rozhodně. Takže nějaké vyšlechtěné, tam zkoušel nastavit, měl tam nějakou služebnou. Tomu celému prostoru vládl nějaký pán, nebo grof, nebo cokoliv, jak to tam měli nějaké tituly, který vlastně si ho tam nepřál a chtěl vlastně jakoby znárodnit ty pole pro sebe, což se mu nepodařilo. Nicméně tam dělá takové podrazy, tady ten Mikkelsen nemá žádný nějaký kontakt na krále nebo něco, aby mohl rovnou to, takže se tam nemá kde stěžovat, musí sám nějak bojovat, posílá tam na něho tady ten místní šéf, pozve si ho teda k sobě, protože ví, že má glejt od krále, že tam může teda nějakým způsobem hospodařit. 1755, zajímavý příběh, naprosto pro nás neznámé dánské části. Já to rozhodně doporučuji a 84% samozřejmě ukazuje, že je to absolutně dobré. Dalším filmem je nominovaný Oscarově a už víme, že teda vyhrála Lavinda Joy ve filmu The Holdovers, u nás pod jménem Zimní prázdniny. Hraje tam Paul Giamatti, profesora, který je takový trošku jakoby neschopný, je sám, tráví právě ty prázdniny v tom kempu univerzitním a zůstane tam s ním kuchařka, která toho Oscara vyhrala. On byl taky nominován, nicméně on se jenom zúčastnil, nevyhrál. A jeden zlobivý student, kterého rodiče prostě odřekli mu vánoční prázdniny, měli lyžovat do Aspenu a dostal to. Takže tato trojka zůstala pohromadě a je to de facto jenom u nich v tom prázdném areálu, plus tam nějaké dvě děcka doběhnou, ty pak jako slabší, nižší školáci, ty odletí pryč a oni zůstanou a mají spolu se nějak dát dohromady. A o tom je celý film vlastně, jakým způsobem oni dokážou soužít vlastně v tom kempu, kde teda mají obědy, ta kuchařka jim vaří, ona teda bydlí normálně doma a tak dál. Neschopný ten univerzitní Paul Giamatti profesor nějakým způsobem prostě fungovat, jak s lidma vycházet nebo to. Pěkný film, 133 minut, dlouhý, rozhodně to není pro pazapa, má to 83%, jak jsem už říkal, a rozhodně doporučuji. V pozadí pak vidíte vysoké hory, 2kilometrové, tam se chodí lyžovat. Je to asi 60 kiláků, i když se to nezdá, tak je to opravdu taková dálka. V pozadí vidíte hory, které mají přes 2000 metrů, ne 2 kilometry. Aha, dobře. V pozadí vidíte, možná v tom opadu, hory, které mají až 2000 metrů, 2012, myslím, že tam je nějaký vrchol. Za nima dál, které teď momentálně nevidíme, je tam i 3000. Neuvěřitelné, když víme, že tady máme kousek moře. Dalším filmem je film americký, Reality se jmenuje, z roku 23 samozřejmě. Je to zvláštní, řekl bych až polodoku film, trvá jenom 1:20. Je to o 26leté holce, která pracovala pro NSA jako tajnou službu. Je to based on true story, to se úplně stalo a celý text a všechno, co o ní mluví, je vlastně záznam FBI, který je teda veřejný. Jak ona dorazila z obchodu a už tam stálo auto, přišli k ní, vy jste prostě ta, jo, a prostě to tak můžete a prostě úplně oficiální postup a teď máte někoho doma, máte tam zbraň, máte to úplně prostě jako je to vyšetřování a do toho neustále mleli, ale vůbec nemusíte spolupracovat, prostě to je, můžeme jít teda dovnitř, jako prostě a to všechno, takže se vlastně na všechno ptali. Až tupě. Připadalo to člověku, máte psa? Ano, je tam pes. On teda jako bude mít žízeň, takže potřebuje vodu. Jo, je tam ten pes? John, je tam ten pes? Jo, je tam ten pes, viděl jsem pes. A ten pes jako prostě pije vodu, nebo úplně takové tupé otázky. Asi to vyslovně, jak je ten dokonalý překlad toho, nebo teda záznam toho vyšetřování, tak vlastně to úplně způsobilo stupidně. Šlo o to vlastně, jestli vynesla nějaký dokument nebo nevynesla, nebudu to spoilovat, jak to vlastně bylo, nebo co to bylo, proč to bylo. Bylo to široce dokumentované o to, jak prostě jdeš z obchodu a najednou tě prostě přepadne FBI v uvozovkách
a začne vlastně nějaké vyšetřování. Můžete jít někam, máte nějakou místnost, kam byste mohli jít, oni to tam mezi tím prohledávali celý dům, pokud tomu tam nechcete bránit, ale nemusíte souhlasit a takové. A takže nakonec vlastně ona ne, já nemám co skrývat a takové, a vlastně stále do toho. Říkám, bylo to strašlivě tupé. Nicméně po následnutí bych to já teda doporučil. Má to 63%, takže to není ani úplně jakože hodnocené jako by nějaká blbost. A mně to přišlo teda velice poučné. Následující dva filmy mají společnou herečku Sandra Hüller, což je Němka, a film je jeden francouzský a druhý americko-britský. První film Anatomie pádu. A ještě zajímavost, oba dva filmy samozřejmě skončily na Oscarech, no, nominované. Takže Anatomie pádu, francouzský film, kde ona hraje spisovatelku, žijící ve francouzských horách, a její manžel, rovněž spisovatel s nějakou krizí a tak dál, historií, vypadne z okna. Mají 11letého slepého syna, který teda to jenom slyšel, něco, že se dělo, nebo tak, takže vlastně je to jakoby beze svědků. A celý tady tento film se vlastně snaží přijít na to, jestli teda ona ho z toho okna popostrčila toho manžela, potažmo z balkónu nebo něco, takže tam vlastně dělají tu anatomii a testují, jak by kdo by padnul, kam by kapka krve frkla, pokud by náhodou prostě to bylo volným pádem anebo nuceným pádem, třeba jako dozadu, tak scénář tohoto filmu Anatomie pádu byl nominovaný a vyhrál Oscara. Ona byla nominovaná na hlavní herečku a nevyhrála. V druhém filmu rovněž 2 nominace a 0. První film má 78%, ten druhý Zóna zájmu 73%. Takže jsou hodnocené a oba dva doporučuju. Jenom podotknu, že Anatomie pádu trvá nekonečných 150 minut. Ono to vlastně po tom začátku začne i soudním procesem, kde se vypovídá a tak dál, takže to chce opravdu nadšence do filmu, ale jak říkám, 78%, takže jako dostatek lidí se našlo, kterým se to líbilo, i když je to takovéto nekonečné soudní tahánice. Ten druhý film Zóna zájmu je trošku zvláštně natočený. Hraje tam manželku Rudolfa Hössa, šéfa koncentračního táboru Osvětím. A vlastně ukazují tu jejich vilku, která byla k tomu účelu zrekonstruována, jak tam ona žila, měla zahrádku a zatím takovou vysokou zeď a tam se ozývaly ty divné zvuky. Po celou dobu nevidíme jediný záběr Osvětimi, ten s tím nemá nic společné. Je to, já bych řekl, jako vizuální pastva doslova, protože ukazují ty záběry, jak vchází do chodby, jak zhasne prostě světlo, jak se tam zůstane. A teď vidíme jenom takový ten žár z těch osvětímských pecí. Nic konkrétního, jenom prostě, jak je tam vlastně neustále jako pološero, že vlastně ty pece tam jedou, ten plamen prostě je vidět. A občas nějaké pití, křiky, sem tam jako dojde nějaký vězeň, ale ty vězenkyně mají jenom civilní šaty, nejsou to žádný nějaký jako chudáci. Je tam i nějaká holčička z místní vesnice, která dojíždí a schovává jabka do hlíny a tam v rámci toho lomu, kde těžili teda nějaký šutr nebo něco ty vězni, aby teda našli ty jabka a mohli se najíst. Ale z toho vězenského života my nevidíme nic. Vidíme tam toho vyholeného Hesse, skvělého hraje herec, kterého jméno si nepamatuju. Zóna zájmu byla nominovaná jako zahraniční film a zároveň teda jako i ten Oscar získala. Dalším filmem je z Brusu nový z roku 2024 Land of Dead. Hlavní roli je Liam Hemsworth a zdatně mu asistuje obtloustlý Russell Crowe. Russell Crowe je specialista, který řídí drony. Je to survival movie,
Takže Liam mladý, Russell Crowe už ne, Liam Hemsworth je vypuštěn tam někde na speciální akci spolu s dalšími kolegy někam do nejmenované zemi jako Delta Force. Tam někde mají vysvobodit chlapíka, jejich agenta. Trošku se to zvrtne, tak jako v každém survival filmu, a vystřílejí tam, on tak pak běhá sám primárně a Russell Crowe ze své základny v Las Vegas, což je běžná věc, kterou asi všichni už víme, že vlastně řídící středisko dronů, které lítají po Afghánistánu a potom není v Afghánistánu, ale je v Las Vegas, kousek za městem v poušti, mají prostě kukaně, nějaké unimobuňky, kde vlastně on řídí a normálně si bydlí v městečku s manželkou tamto a jenom odjede na šichtu, kde mu pozemní jednotky vypustí drona v Afghánistánu a vlastně převezme řízení a vlastně už jede. A řídí ho vlastně s tama. Pak tam chytí, vybombarduje tam nějaké hnízdo, anebo se splete a vybombarduje svatbu, to podle toho, jak zrovna jim to klapne, ten průzkum a vlastně se pak vrací domů. Mají s tím veliké psychické problémy, odskočí trošku, mají s tím problémy, protože oni vlastně teda jako žijou normální život, na rozdíl od těch vojáků, kteří jsou on the scene, prostě v Afghánistánu, kde prostě si večer vykecají z toho, furt tam leží ten sapík a tak dál, všichni mají společné zážitky, společně stříleli, vraždili nebo jim zabili kámoše a všechno tam stihnou zprocesovat, když to on prostě vede normální rodinný život, jenom prostě 8 hodin v práci prostě vraždí z toho. Tak zpátky k tomu teda, on tam má nějaké neshody Russell Crowe a celé je to o tom, jestli teda ho dokáže sledovat, z vrchu vlastně vidí ho, upozorňuje ho na nepřátelské jedince, který ho pak logicky hodí toho Liama tam někde na tom, v té nejmenované zemi. Má to 66%, nedosáhlo to červených bodů, 113 minut, nicméně rozhodně doporučuji prostě pro odpolední to, kdy nemusíte přemýšlet, vůbec to neurazí, je to svížné, prostě pěkně to běží a jestli je to happy end nebo ne, to vám neřeknu, to se budete muset podívat. Vrcholem, píkem tady toho vlogu by měl být seriál Slow Horses. 2002 až 2024, každým rokem udělali jednu sérii, v hlavní roli Gary Oldman jako šéf MI5 té nechtěné části. Slow Horses je oddělení padlých agentů, kteří postrali nějakou akci nebo něco zvrzali. Píp, tak to pípnem. A byli přeloženi od Gary Oldmana do baráku, který je i mimo headquarter. Tam se jim dějou různé příběhy špionáží, protože stále jsou agenti, ale vlastně dělají takové ty trapné práce, jako zkontrolujte pokuty za rok 1990 až 95, co tam jména a vkládají do počítače, prostě jako snaží se jich ponížit, aby právě sami radši dobrovolně odešli, protože je nemůžou vyhodit, nebo nevím, jak to tam funguje. Skvělý seriál, jak jsem říkal, po Fargo, které sdílí na tom, tak tady toto je opravdu hodně vtipné. Gary Oldman je umaštěný takový a la Colombo v jednom plášti, prostě žije v kanceláři, tam to jsou zaskladané papíry a tak. A do toho právě dostane, my sledujeme mladého agenta, kterého hraje Jack London, takový no-name, hrál někde v 5., 6. postavu v Dunkirku. A zástupkyně MI5 Kirsten Scott Thomas, která neustále kuje pikle, jak by se stala šéfovou, aby vysadila tu svoji šéfovou, a proto vždycky něco hodí a spolupracuje s tím Gary Oldmanem, něco mu posune, on zase něco na ně ví a tak dál. Prostě Gary Oldman je starý old fashion agent, kterého kdysi asi 2 měsíce drželi v východním Berlíně, aby s něho vymlátili nějaké data, takže s tou zkušeností prožil ten konec té studené války.
Má to 80%, já to rozhodně doporučuji. V druhé sérii hraje náš Marek Vašut, bad guy, logický Rusa, nebo teda Bělorusa dokonce myslím. Má to stoupající trend, ten první. Mě to chytlo hned, protože ten vtip, ten způsob vtipu, jakým Gary Oldman prostě nadává těm šaškům, ty jsou úplně neschopný a tak je to velice vtipné. Vždycky oni něco jakoby poserou. Samozřejmě je to nadsázka, protože jsou tam věci, které by se normálně nemohly stát. Dalším filmem je Jeden život. Britský film s Anthony Hopkinsem, 86%, a pojednává o Siru Nicholsovi Wintonovi, který zachránil děti z protektorátu. Můžete se vidět v tom filmu i ten jeho život, který následuje potom v té Británii jako starší pán, kde je členem mnoha charit a tak dál. A rekonstruují tam i ten záběr z toho BBC v tom, nevím, 80. nebo 96. kdy teda vlastně ho objevili, když on musel likvidovat svou pozůstalost, tak vlastně nevěděl, kam s těma knihama a zápiskama. Nakonec teda si ho zobralo Yad Vashem, Izraelské muzeum, a rozhodně doporučuji. Možná už někteří z vás slyšeli o českém filmu, protože byl nominovaný, vyhrála tam Milena Stejmaslova, která se po dlouhé době objevila v českém filmu a vyhrála Českého lva. Nemá tajemství z roku 2023, 77%, pojednává o 3 ženách, který mají vztah k veterináři, kterého kopnul kůň a teď nevím, jakou tu nemoc má, kdy si neuvědomuje sám sebe, ale nerozumí slovům, co mu říkáš, slyší tě, sám neumí se vyjadřovat, a je to jeho manželka, jeho matka, ta Milena Stejmaslová, a jeho milenka, které se staral o koně a nevěděli o sobě. Až se tam teda potkají v nějakém, ten vztah projde proměnou úplně nad očekávání. Scéna psala Alice Nellis a s Tomášem Mašínem, tím režisérem, který to režíroval tady ten film, zároveň režíroval ty bratry, které jsem vzpomínal jako úplně první. Je to v skutku dramatické, překvapivé, jak vyřeší ten jeho problém, když na sebe přijdou, když pak teda odhalují ty jednotlivé vztahy. Matka ho samozřejmě bezmezně miluje, manželka tak trochu je s ním na nože, samozřejmě kvůli tomu, že teda odhalila tady tu nevěru. Rozhodně doporučuji, 77%. Dalším filmem je český film Její tělo, 57%. Andrea Absolonová, skokanka do vody, se zranila v Atlantě při tréninku a vlastně přestala. To naše světová skokanka, olympijská nominace a tak dál, se zranila a dostala nákrčík a nemohla vlastně fungovat. Stala se s ní, je to based on true story, to je simulovaný její život, stala se s ní velká pornohvězda Lea de Mae se jménem uměleckým, a v těch začátkách v 96. se jí to stálo, tak nějaký rok, 2 na to tvořila údajně nějakou silnou 4. Natočili teda film s Natalie Germany, hlavní role, Slovenka. První sex nějaké scény natáčela se svým manželem, protože říkala, že by to jako nezvládla jinak. No, moc tam toho nebylo, samozřejmě kvůli tomu. Nicméně prostě z nějakého důvodu mě nepochopitelného tam měli potřebu ukázat asi 10vteřinový zásun úplně nové, takže to udělali vlastně tu nejhrubší pornografii. Je to vlastně její příběh, on teda potom nějak končí, to nebudu spoilovat, buď si to někdo dočte, nebo kdo by se díval, nebo si to najde na Wikipedii. A já dávám neutrál, prostě kdo chce vidět kus života nějaké skokanky do vody, posléze pornohvězdy, tak si na to klidně může podívat. A úplně poslední je teda seriál The Morning Show s Jennifer Aniston a Reese Witherspoon a Steve Carell. My jsme na to úplně zapomněli, v 19. roce vyjela první série, pak bylo jako chvilku ticho, kvůli asi možná i tomu covidu. Oni pak natočili v sérii, která začíná, nebo pojednává o začátku covidu, jak se začíná objevovat
ve třetí sérii, už netuším, tu jsme ještě zatím neviděli. Mně se to líbí, samozřejmě ta první, takže jsem automaticky viděl druhou a teď už jsem nestihnul třetí, mám ji připravenou, protože už je natočena a chystám se na to. Já to doporučím, je to vidět o tom, jak se chovají hvězdy, vlastně, protože oni jsou ty anchor, jo, ty kotvy vlastně toho ranního vysílání. Má to 82%, takže se to i líbí hodně, není pro mě jako žádný problém. Ta Anistonka už je tam fakt stará, chůdě, špatně se na to dívá. Tímto bych stylově zakončil dnešní vlog tady od moře v Monte Silvanu. Pohledem z droníku, mohl bych tam přidat toho víc, ale asi není potřeba. Tak, možná bych vzpomenul, ještě jsem viděl začátek českého filmu, asi 10 minut, jedeme na team building a po 10 minutách zvracení jsem prostě to vypnul, takže to nebudu hodnotit. Ale pozor na to, výstražně. Tak, a tím pádem by to asi bylo všechno, co jsem vám chtěl říct, takže pokud se nebojíte, tak tady lajkujte, anebo teda odebírejte. 38 followerů, úplně úžasné. Tak a čaute teda ze slunné Itálie.